nás máš, tak mě vinou. Já chtěl bych se k ní přivinou. Věléta mojí tajnou lásku dávnou. Je zkrátka vysměná, žádná hloupá suplená. Je prostě blízko, když sám usínám. Sny jsou krásný, sny se zdají a divu se mnou udělaj. Já s ním má neprožiju dlouhou chvíli. Chytnu je za klopy a všechny holky z Evropy. Mám tu chvíli přímo na oči. Ruská Máša, není česká Dáša. Zatančí, zastívá a pusu dá.